Čaute lidi, vítám z dalšího videa. Dneska si zahrajeme Granny 1 a dneska jsem si koukal na videa a zjistil jsem, že je nový jakby emote na tu Granny, že tam je nějaký pavouk a nejsem si jistý, ale asi jo. Mám tu Granny, teď mi hraje celá hudba, nechápu proč. Ale radši si ji vypnu, já ji nechci mít. Music, tak. A jestli mi to natačí, tak dobrý. A máme to na easy, takže to dám samozřejmě na normál. Je tam nějaký bonus to a tahle hra jde o to, že bude vás nahánět Granny a vy musíte nějak utéct. Jo, hraju to už po druhý, zatím to moc jako neumím, ale jinak se si už stáhl a hraju už to po 10. a nic mi nešlo, takže teďka to můžeme dát a zkusíme to. Tak, nebudu nic číst, já moc neumím anglicky, loading, že se to už jakby načítání, tak. Day 1. Takže jakby den číslo 1. Já se omlouvám, ale seká se to, jo. Nechápu, proč se mi to seká. Zbytečně se mi to seká, protože... Počkejte až moc, to je málo. Aby se to neseká až moc. No, máš moc. Dobrý. Tak musíme schovat se rychle. Vždycky to takhle dělám, že tu Granny pro ní nalakám. Protože nevím, kde je. Jak je to dejít? Jenom počkáme to. Když zdrhne, jo, samozřejmě, protože já nejsem moc rád, že... Dobrý. Kaj půjdeš? Si půjde vedle, tak asi... Ne, jde dolů, dobrý. Jde dolů, nebo... Jo, šla dolů. Jo, je dole. Je dole. A šla tady. Je tady. Dobře, šla do vedlejší místnosti. Tak my teďka půjdeme asi na chvilku. Vidíme, odkud půjde. Schodíme tady tu oblast. Speedované. Tady si nastavím něco, protože vzpomínáme to. Hele, když zkusíme teda vypadat do max, uvidíme. Na max je to úplně katastrofa, takže to dáme jakby jinak. Jo, Granny. Jdu radši tam. Mám tu knihu, nevím na co je, jestli to je na to. Ale asi jo. Jsem nebyl minule. Nějaký klíč. Nevím na co to je, Počkej, parking, takže nějaké auto. Já jsem tady v té vůbec místnosti nebyl a viděl jsem to ty a... Jsem tu nějaká místnost, tu je nějaká pačka. Jde to zmačknout? Jo, jde. Je tu nějaký medvídek. Tedy se jmenuje. Nebo takhle se řekne medvídek, nevím. Granny nevidím. Asi mě našla. Asi mě uvidí. Karky neberu, ale teď ho tady neskusím nalákat. Jo, jde. Slyšel jsem ho. Tam Granny. Já jdu bez ní. A tahle hra je vlastně jako vytvořená z roku 2008, 2009 a vypadá to, že to je úplně nové, člověče. Na to
Protože 2024 se ta hra vyrobila, ok, to cením. Cením tu kvalitu tady za tu hru, jo? To je tady nějaký spis, můžeme si ho přečíst. This is my living day in this house. Neumím moc anglicky, takže... She hates me. Wherever I go. No neumím lidi moc číst, jo. Moc neumím číst, to nevá. Granny. Kde je Granny, člověče? Nic nevadí. Granny se objeví brzy. My a brzy umřeme. Tak, co to je tam? Co to je? Já už vím. Tady je pro toho ptáka. Počkej, ale já musím první dát tam tu knihu až potom, ne? Já ho zkusím nalákat, hele. To je nějaký zvoneček? Tak nalákuju. Tak skočím a jdu nahoru, jako. Granny. No dělej! To kde je? Už je tu. More. Granny si zemi dělá prdel? Granny? Kamo? Já tady nalákám. Viděla mě. Dělej. Rychle nahoru. Není to trapka. Jedna trapka to není dobrý. Je to poslední nějak. Tak. Tam nestínu, že se rychle schovám. No to svítí. Co to je? Nevím, asi tam nebyl já buď nějaký... Kurně. Dobrý? Odkud půjdeš, Granny? Dobrý, jdi zpátky. Nevím, jestli to stíhnu. Jo, šla pryč. Asi mě slyšela. Je tam. Že první díl máme. To už mě slyšela. OK. Lidi bude potom, až se do toho na to video kouknete. Nebo už budete se asi na to koukat, asi ne. Tak chci jenom říct, že bude díl, kde jsme s mým bratracem Honzikem byli v lese. Opuštěném v lese, kde byly 5 vražd. Jo, nevím, jestli tam byli, já už si to nepamatuju lidi moc. Vím, že byl tam nějaký úchyl, který tam tahal kluky a ženy a bodal je, já nevím, dozvěděli jsme se o tom, že bylo to i ve zprávách, ale nevím kdy, už to je před rokem, jo, jak jsem měl 9 a on 8 a my jsme tam nechodili, my jsme tam ustavěli jednou bunkr a nechodíme tam už. Takže jenom chci říct, že potom dám ještě jedno video, kde bude díl, kde bude bez takový part 2, kde se tam vydáme s Honzikem a zkusíme spojit s tím chlapem a možná jsme se spojili s Vanessou a Etyliou a bylo to mega, jako kroky, červené oči, jako když je skoro tma, jako buď se začínáte bát, jsme chtěli zdrhnout a konec, takže jdeme. Jsem to dořek, takže můžeme hledat. Toto nepotřebuji zrovna.
Máme slyšela. Odkud půjde? Může klidně ze zhora. Čau, Granny. Klíček. Dělej. Stínu to. Granny, nemůže mě nechat, prosím. Tak ty jsi blázen. Jsi ničit majetek? Okay. Dobré, můžeš jít pryč, prosím. Prosím, zmiz. Vypal. A co vlastně teď? Ono nezmizne? Ne tady. What the... Kamuju, ztracím je. Do you want to play hide and seek? Mami, Pryč. mami, pojď sem. Kurník. Neva, umřeli jsme. Aspoň jsme něco dali. Zkusíme odemknout rychleji dolů a odemknout. Nevím, kde to je, ale vím, kde je ta televize. Tam, kde Granny spala s tím... Ne, vlastně, to tady ještě není vlastně Grandpa, viď? Grandpa je v druhém, kde je Granny, to jsem už minule použil. A Granny je zrovna tu, poprdala. Já jsem nějaký naspídovaný. Extrémně naspídovaný. Taky nepřejde telefon. Mám jedna holčička, má holčičku a starší sestru. Co to je, mami? To je co, No, že? potři si to tam. Jo, počkejte lidi. Jo, dík. Mami, chápeš to? Ježiš, to budeš štípat. To je náhoda. Potři si to. Chutná. Potři to. Nevím, kde to je, ale... Mami, koukej, jak jsem to vyřešila. Mami, koukej, jak jsem to vyřešila. Nevejdu se to, to budu. Yeah. Ahoj. Nepolikat? No, teďka ne, ani nepít. OK. Tak jsem zpátky. Ahoj, tady mám. To nestíhnu, viď? No ne, ono ty dveře jsou někde tam. Čau, Granny. Pojď sem. Máme naspídovaná akci, ale... No, nemůžu naspídovaná. Tady to je někde, ne? Jo, tu. Okay, skoč! Nice, deal. Granny. Sašo! Sašo, no! Slyšíte to? Ale ty, prosím tě. Jsem nějaký... Kamo? Aha. Není to to, co si teďka myslím. Kurňa. Kamo, teďka tady půjde, ne? OK. Jdeme tady. To! Bylo. Babučku? A teď kam to spal? Zmizela. Ona je blízko. Ten pavouk je blízko. Tam je. Já se bojím, sakra, vypadni. Nahoru. Tady. Dobrý. Drzví. Rezám Granny, pomoc.
to je? Tak protože... To je ta... Kam se jdou kroky, takže... Bez tak tady stojí někde. Zkusím jít. Kde je, vole? No já jdu tady. To je tady. Nic. Já se bojím, že ona je tady někde. Nahoře bude. Ne, nahoře není. Může tady bude. Jo, to je něco další. Co to je? No, netahat. Fota. Come on. Sáď. Ipa. Mám tu kus brokovky. Já nevím, jestli mám jít teďka tu pomegrany nebo najít, anebo jít o tamať a hned můžu tam skočit. No ne tady. Tam vidím nohu, vidíte to? Vidíte tu tam nohu, nebo ne? Já nevím, zaostřešte si to, nebo já nevím. To by šlo pryč. Teďka jestli mě tady vystraší. Dobrý, tak. První kus brokovky máme. Paráda. Kámo, to super seká, vola, nebo to nevím. Dobrý, a rychle pro tu brokovku. Mateš, co to je za klíč? Nebo hele, já už zkusím zapít. Co to je za klíč? Kde to je? Ne, co to tam hodil? Já se blbeču. Fakt. Co teď? Bude tady něco? Klíčka. No, tak já jsem to teďka poslal. Teď jsem už chtěl zabít, ale... Zručilo to je klíč. No. Dobrý, neví o mě. A když já teďka... To řídí. Dobré, běž pryč, prosím. Granny. Díky. No tady je. Já nevím, kam šla, ale... Za mnou je. Je za mnou. Je za mnou. Kámo, jsem jí normálně zdrhl. To je stranu. Tady měl být někde ten... Pličarky, ne? Jo, tu je. Takže dám pnout auto. Prosím, aby tam byl klíč. Buď weaponky, nevím, já ho znám, já ty klíče znám. Jo, weaponky, anebo pedlotky, ale jak chci vlastně zdrhnout s... Hammer. No tak hammer zrovna nepotřebuju, ale co když ho... Chci se nějak dostat nahoru, ale... Jedině jak se můžu dostat nahoru je jít tady odtud. Nebo, hele, tady je... Teď jsem mu nalákal. Takže já ho tady nalákám zpátky. Vlastně, no. Toto nemůžu přeskočit, ale to už nestihl. Tady je Granny. Pojď. Hele, já ji schválně nechám takhle, aby... Nechám ji na chvilku tam. Nevím, co to jde. Dobrý, teďka můžu tam jít asi, nebo ne? Prosím, aby tam byl ten weaponky, hej. Počkej, hele, já ji tady schválně nalákám. Jestli půjde, jo? Teď ji obejdem. Pojď. Pojď. No, pojď ty plastivče. Ty silná, hej. Víte co? Granny úplně líná. Tak. Nahoru a schovat se. Třeba jste jednou, třeba tady. Teďka mě neví. Prosím. Co?
Kam jak o mě věděla? Hele, bojím se. Chytej. Tam ten spray. Otevři. Dělej! Pojď sem, pojď dolů. Na! Dobrý, nevykajde. Dobrý, já ten spray si nechám u sebe. Je tu nějaká? Nic. Nic. Hele, kus brokovky. Beru. Já si to nějakám. Dobrý, ona je stále slepá. Já ji oslepím. Tu sviní. A ty ji tady nalákám, člověče, jo. Uva! Tady sorač! Chytej. Hup. Hej. Zkrátka. Tak a mám kus brokovky. Chci ještě jednu najít a mám. Abych ho chtěl zabít, abych měl konečně od ní klid. Ale jak to je, když ona teďka bude na chvilku. Jak to tam musím mít? Kde? Není to. Kde je? Tady je. No pojď, babo. Nachytej. Čak ona jde přímo za mnou. Ona jde přímo za mnou. Ona... Jak šla za mnou, ty vole, mě viděla? Ty nevykládej, že mě viděla, ta píča pustá. Asi jo. Hej, jak já to vlastně natočím? Dobré, běž. Hej, mě nalápěš. Žalude. Ty mě nalápíš, žalude. Já jim. Zabijem ju a rychle půjdem něco prozkoumat. Dělej! Ale tuž! Hej, to mi neříkej, že to jsi neslyšela. Já teďka vylezu a ona tady bude. Hej, fakt, že mě neslyšela? No, to je hluché. Když to budu tu. Teď to slyšet. No tak mě slyšela, no. Kamo, dobrý už. Super. Pěkně, takže teďka to můžeme hezky prozkoumat. Co bude tady? Co bude tu? Nic. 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 A poslední. Orange nepotřebuju. Na co je kurva več? Teda vrenč. Když já to řídit potřebuju to! Jak jsem říkal? Jo, potřebuji teďka sweep. Hammer. To bylo už 50 sekund. Asi jo. Rychleji nahoru. Nahoru tam vykopat dřevo. Hele, tam něco je. Tak to chytej, blbečku! To mám to. Dělej. Plec. Super. No.
Aha. To nechytne. Come on. Musím najít special. A jednička. Takže to je jedna, dobrá. Asi už přišla. No, počkám. Jo, už. Pojď, dobrý. Hele, rychle dolů. A jdeme po jedničku. Myslím, to něco bude dobré. Jo, zlom si půl kulky, vole. To je jedno. Možná, co je tady tohle? Tak. Jdeme, Pavlo, ty půj. Teď, aby mě nechytla. Neblízko. Ej! Tak ty si nechytla, ty svině. Hmyz v očí. Dík. Pojď. Hej, proč tam jdeš zrovna, kde mám já? Ona to ví, kam jdu. To nemám. Teď se otočí a půjde za mnou a lákám to. Ona vypadá jdu. Prdel. Jak ona vypadá. Tahni. A dělej, zavři se. Tak jednička to byla, viď? Já jsem měla dvojku. Jedna. Speciálky. No počkej. Možná. Mě se bojí, kamo. Teprve ty nevíš, kde je. A za druhý nemůžeme skočit. Tam je co je? Maso zrovna. Z brokovky. Beru. Ta mrtka jedna věta. Tak to stihnu. Nemám času dost, že? Času nemám, protože musím vykašlat za sebe. To ne, tady ta piča. Ne, zrovna tu. Hele, můžeš jít? A nestát tam? Tam musím stát. No, tak tady pomůžu. Čau. Jak mě chytla! A to mi teďka vysvětli. Máme reklamy! Běž do prdele! Tak. Dobrý, neslyším ji konečně. Já to nebudu hrát, si naserte! Co by se si to stáhlo, já nejsem nějaký Číňan. Dobrý. Tak. Hrajeme znova. Jako, nehrajeme znova, ale si tam bude dole Granny, hej. Tak víš co? Já se zabiju prostě. Ale víš co, já si to takhle pomůžu, jo. Nikde není, nikde je. Počkal si na ní. A vím, že byla dole, ale ne tam, kde jsem ji chtěl. Pojď. Cože? Pojďte dolů. Tak, tady je. Tady dolů. Pro tu brokovku. Tak.
pojď. Ty masožravá svině! Jsi z nás chtěla udělat oběd. Mrtv! Pičo tlustá. Uhni, vole! Hej! Tak ona je blbá? Tam se tu zachází, dobrý. Tak. Kamu, tak já jsem mu od ní odkop. Kvůli ní. Já si strandu země? Jestli ne, viď? Člověče. Nice, tam je hned hammer, ale hammer nepotřebuju, takže mi je k ničemu. Takže kdybych teďka chtěl odjet za autem, tak bych asi neodjel. Je ruským. Dobrý. Nic. Dáme tady proto. Prosím, aby tam něco bylo. Nějaké. Ty kleště zrovna potřebuju, že? Já mám kleště. Tak. Teď jenom zámek. Playhouse. Prosím. Vole, to já nepotřebuju pal. Ale tak víš co, když si to odemkneme. Máš jaký potřebuju klíč? Tak jo, tak si to odemkneme. Tož ne? Že jo, ještě jsem nebyl vlastně nahoře tam. Super, takže jsem největší kokot na světě. Wow, hele, já jsem zrovna nebyl ještě tam, vidíš to, takže já můžu hezky otevřít tohle. Otevřu. Jdu si pro Paysafe card, nebo co to je. A Paysafe card opravdu nehraju. Nehraju, jo, lidi, nehraju, dobrý. Nehraju, jo. S taťkou řeknu, že jak vyhraje, jo, prachy, ale... Nejsme buzný, jo, ale... Vy jste asi buzný, ne, já to nehraju. Ona už je klasická asi vzhůru. Tam mrchá. To, co já zrovna nepotřebuji. Já bych to jako potřeboval, ale... Tak co ty máš? Kleštadla. Super. Zrna tady. Ta piča. Dělej takhle. Kde jsi? Kde? Já jsem se jí tak moc lekl. To ona nesnáším. Dobrý, jdu rychle nahoru, jestli to stihnu. Já se na ní počkám. Pojď. Hele, já jsem tu. Jo, jo, jsem já největší kokot. To nestihnu nahoru. To nestihnu, čumko. Hele, já se vezmu nahoru teď. Takže zase ji zastřelím, jako klasický buzík. Jo, teďka si vyzkoušíme trik Alana Capra. Má náš šikovnost, takže jenom hezký takhle a hola. A je mrtva. A hned konečně ta svině nechá na pokoji. Ale tak vole! Super jumping. Dobrý. Daří se mi. Počkej, tak tady je maso, přímo maso, hej, ale kde jsem je dal vlastně tam? Kde jsem to dal? Kámo, kaj jsem to dal? Kámo, kaj jsem to dal? Kámo, může mi někdo teďka vysvětlit, kaj jsem to dal do piči? Já už nevím, kam jsem to dal za prvé. Dík. Já si to najdu samozřejmě, nejsem buzík. Já si myslím, že to bude někde přímo. Dobrý. Dobrý. Bude tady, ne už. To si to do piči dal. Kurňa. Kamka, já jdu, vole. Já tu dělám binec. Okay, beru. Alana Capra, a teďka mi pleskne, ne bez tak.
Tam mám hned tu tyčku, kámo. Teďka se nám hodí. Je blízko lidi. To u mě. To je u mě. Běž do piči. No běž nahoru, ty piču. Jedna. Díky. Já se potřebuji dostat Díky. Tak, opla. Tady něco odemknu, tohle. Jupi. Tady ta tyčka, potom tohle a už to máme. Protože chci se dostat k tomu výtahu. Ona je tu. Tak ona musí být všude. Mírek na hlavě. To mě už... Jak dlouho už tam natáčím. Tak jo, teďka budu pronásledovat, čem to lidi, jo? Čem to? Musí tam, kde já? Musíš jít tam, kde já? Pak ty se tam zastavíš uprostřed cesty. Hej, pojď sem. Haló, já jsem tady. Já jsem tu. Dobrý, šla nahoru. Takže mě potřebuji. Tak, teďka přijdu tu. Ona musí být tu zrovna. Ona mě zabije. Kámo, Grendo. On je tady zaseknutá. Můžeš to Dobrý. a projedeš mu to. Mazla? Ona je tady. Co se jí jako. Můžeš vypadnout? Tak one... Kam hej, vole! Co teď sňu? Dobrý. Ona mě vidí? Co to je? Musel jsem se zabít. Jo. Teď je rychle pro kovku a zabídu. Tu mrchu jednu. Tu mrchu. Stíhnu jít dolů, ne? A rychle nahoru, nebo tam budou vlastně nikde. Na boje. Stavej! A rychle pro tu blokovku, kámo. Dělej! To nestihnu už. A zrovna tu? Hele. Zase se dobře. Maličká nešikovnost. Olapa! Mrtko. OK. To já jsem mu malem vole nezabil, hej. Kód, nepotřebuju. K čemu mi je kód, vole? Opa! Kód. Teďka se nějak bugla, vole. Vidíte to? Viděli jste to? To bude bugovat, jo? Čekujte. Je blízko? Je blízko. Je blízko. Zdrhla z očí. Děkuju. Tady je výtah. Super. Tak, teďka tyčku. Zdrhla zdrhla. Tak pojď, vole. 1v1, vole. To je 1v1!
V1, ty kryso. Prosím, nebyla. Není tu? Tak bojný tady. Mám tak ráno brata černá. A tak si už zase zabiju, proč ne? Jsem zvonil, jak chci, když tu není grany. Kámo, tak já ji dobře mrdám. Super. Takže teďka jenom mít pro to nemusím mít ani ty štípačky, že? Počkej, tady ty štípačky, počkej, tak se to radši tady. Hala, pink, pink, pink. A jsou tady. Rychle! Tak, ty jsi buzik, hej! To se stačí jenom jeden. Pojď. To tady já hned. Pojď. Já skakat dolů nebudu, tak. A jdu dolů. A zdrhneme odsaď. Čau, babizno, udám ti tu ještě větší bordel, jak jsi tu měla. Čau. A klidně se na mě vyser. Čau. Zdrhnu? Tak jestli mě nezabije ten pavouk. Na to, že já vůbec nevím, že to je tady nové, tak já doslova dávám, jo. A viděl jsem, že ta týka tady patří, jako. Ona musí tady chodit? Dobrý. Neslyším ju. No. Ale bude. Dobrý, neslyším ju. Je blízko. A bude tady. Bude tady. Čum tady. Jo, je tu. Abrazník. Dobrý. Tam, kde jsem já chtěl jít. No mě to nevadí. Kurva, to já nechci. To já vlastně chci. Čau. Vidím ty celého ani nechci. Dobrý. Kámo, tak co teď? No teda, že víš ten spray, ne? Tak, Prosím, jdi tam, kde já nechci. No tak ona musí. Já se jí nezbavím prostě. Já se jí prostě nezbavím. A musí chodit tam, kde já. Dobře, hele, já to zkusím. Tak, pojď. Tak, pojď. Abych se dohazíš. Kurva, cítr. Kuprdá, už myslím, že to mám. A pufrdá, to je cítr. Nebaví mě to. Dobré, můžeš jít? Tak dobré, tíhu, no. No tak já se jim. Nebavím ta svině. Pusté. Ona není pustá, ona je spíš hubená. Tady je ten klid celou dobu. Čeká se buzí? Čávore! Rychle. Aby mě nezabila. Nebo filtr. Rychle. Čupí. Ano, to je jenom 9 sekund. Zase
Granny. Tak já už zase Máte, že zabiju. on se tím tam mohli jsme dát 2 na boj, Aha, že jo? tak já ho nezabiju. Super, no to vypadá. Proč to nám musí být vyplé? Když já chci jít nahoru. Ale tady bude tvesat. Teďka Granny je někde. A to není dobrý. Zabiju. Já ji zabiju a bude klid. Bude ho Ty máš teď tu brakovku? Jo. Hustý. Já jsem dostala Tak kde jsi? To je šuklíček. Kde jsi? Klíček Kde je? Čau, vole. Přímo do počky, mi to líto, ale jo. Chtěla se tě zabít. Už dávno. Už dávno, ten už dotáhnou. Tady je ten hammer. Tam je to maso, ne? Nebo co? No, to je zrovna to masíčko. Super. Prosím, aby tam byl. Bože, čeho modrý ten? Nebo já už nechci. To je na auta. Tak to je ten zmrt pavouk. A nenapadne. Že Matyáš, Nice! A běžte do řití. A už běžte do řití. Prosím. Prosím. Prosím, já chci zdrhnout. Prosím. Kámoš si zlom volal to. Tak. Je, my to dohrajem. My to dohrajem. Já si počkám. Jo, já si počkám. Já si počkám. Čau, more. Hele, vidíš mě? Vidíš mě. Čau. Běžte do prdele. A běžte do prdele. Čau. To se fakt zohrál. Já to nikdy nedohrál. Já jsem myslím, že se to Dead end. Takže lidi, pokud chcete druhý díl, a mi napište dolů do komentářů, anebo ho udělám buď dneska, anebo zítra. Takže doufám, jestli se vám toto video líbilo, dejte like, odběr, zvoneček, aby se nepřišli o další video. A zatím Cerus. Tak já to jenom takhle tak vypnu, jo, to si potom nevšimejte. Granny 2.